A mám pro vás pozvánku na konec týdne 25. a 26. ledna otevře své dveře pro veřejnost Fakulta lesnická a dřevařská České zemědělské univerzity, neboli hnojárny, jak já si to mohu dovolit jako absolvent, opakuji to neustále. Tak by mě zajímalo, jestli se dnes univerzitní studenti čertí, když jim někdo řekne, že jsou hnojaři. Ostatně mohu se zeptat docenta Jiřího Dvořáka z této školy. Pane docente, dobrý den. Dobrý den. Vztekají se studenti? Já myslím, že ne. Jsou s tím smíření. Oni jsou na to zvyklí dokonce. Co nás čeká na tom dni otevřených dveří? Na tom dni otevřených dveří můžete se seznámit se všemi programy, které se na naší univerzitě, respektive fakultě, tedy vyučují. Můžete tam pohovořit i s odborníky z různých oborů, od lesní těžby až po ochranu lesa. Můžete se seznámit s fakultou, s vybavením té fakulty, se vším, co vás v podstatě zajímá, pokud byste tam chtěli pak i nastoupit a studovat. Já mám před sebou teď takový ten krásný 20-minutový film s mistrem Bínem, jak šel na tu základní školu, na ten den otevřených dveří, kde se prováděly ty různé pokusy a tak podobně. Taky uvidíme něco takového. No, tak já tak myslím, něco že bychom, něco bychom vidět chtěli. A samozřejmě, tak uvidíte, ukážeme vám, co máme k dispozici. Můžete se třeba udělat na motorovou pilu, můžete se podívat do laboratoří, ale uvidíme, jestli přijde nějaký Mr. Bean, který něco předvede. Protože s motorovou pilou mě nestrašte, já mám 20 kubíků dřeva ještě nepořezaných na zahradě, takže a motorová pila stále zahálí. No, my jsme teď tedy k té pile, abychom se trochu dostali s kolegy na výlety, jednou měli učenou debatu, protože jsme se začali bavit o tom, jak se vlastně dnes pracuje v lesích. A tak nás docela zajímalo, jaké vlastně jsou dnes ty stroje, protože dýchavičný zetor se řetězí na kole, to už je asi minulost, nebo notabene nějaký pár koní krásně osvalených, nebo ne? Já myslím, že se trochu mýlíte. Oni ty traktory, neříkám, že teďko zrovna zetory, ale celá řada jiných univerzálních traktorů se do dneška strašně hodně používá a dá se říct, že na soustředování nebo na to tahání toho dříví se dneska furt ze 70% používají právě tyhle ty traktory. A co koně? I s tím koněm se setkáte, odhaduje se, že tak 6 tisíc koní byste ještě v lesích furt našli. Samozřejmě možná jich bude méně než těch strojů nebo méně než těch traktorů, ale kolem těch 6 tisíc určitě. I když už to není jako po válce, kdy jich bylo skoro 3/4 milionu. Právě na vaší škole se učí, jak se ten předmět jmenuje, dnes netuším, ale právě se tam studenti seznamují se všemi těmi stroji. Stále je takový předmět zřejmě. Stále. A nejenom jeden, dokonce 4. Začíná to mechanizací, přes těžebně dopravní technologie, které zahrnou lesní těžbu, dopravnictví, až po víceoperační technologie. To jsou právě ty nejmodernější stroje, které se v tom lese používají. Já jsem se díky potom dověděl, že existuje stroj stejného jména, Caterpillar. Co to je? Caterpillar, no, to je spíš trochu značka Caterpillar, ale pod touhle značkou si můžete třeba představit i Harvestor, to znamená stroj. Teď asi já a kolega Jiří Kokmotos, s kterým jsme vedli tento učený spor. Jiří, vyhrál si, dobře. Ale je to teda jedna z těch méně používaných značek, která si daleko více se setkáte s jinými, ale je to ten moderní stroj, který dokáže kácet, odvětvovat, krátit vám to dříví, ale spoustu jiných funkcí, jako třeba měřit vám délku, tloušku těch stromů a následně spočítat i jejich celkový objem. A mohl bych tady o tom mluvit dlouho, všech těch funkcích. A ty stroje, které tady se dostávají teď do lesa, tak to jsou nějaké novinky. Co se dá vymyslet nového? Tak ona už taková novinka není. Ono se dá říct, že celá ta těžební technika, nebo já osobně si myslím, že celá ta těžební technika stojí na dvou bodech. Po válce, kdy se vám vyvinuly motorové pily a někdy v 90. letech, kdy se právě k nám začaly dostávat tyhle ty harvestory, i když teda první už u nás pracoval po roce 77, ale ten boom nastal na začátku těch 80. let. To znamená, pokud budeme mluvit o těžebních strojích, tak skutečně motorová pila a harvestor, to tvoří tu prioritu. Ubírají stroje práci lidem? Víte, já si myslím, že kdyby ta kvalifikovaná pracovní síla byla, tak by ubírali. Ale v současné době si myslím, že rozhodně příliš neubírají. Naopak zvyšují kvalitu té práce, zvyšují bezpečnost práce, hygienu práce. A to má taky nespochybnitelnou výhodu, hlavně v dnešní době. A taky se asi dá říct, že v lese ubylo lidí. Tak na tu lesnickou práci. Samozřejmě ubylo, ale jak
Jak jsem řekl, já si myslím, že to i tím, že prostě těch lidí není ani pro tuhle kvalifikovanou práci dostatek, ale dneska v lesnictví pracuje přes 14 000 lidí a myslím si, že to není málo na ty rizikové práce, kolem 1500 zaměstnanců a živnostníků, což taky je furt ještě. To mi přijde jako malá čísla. Naopak, v celé zemi 14 000 lidí v lesích? Tak vykazují to zprávy o stavu lesa a ministerstva zemědělství. Takže. Jsou nějaké stroje třeba na sázení, na zalesňování? Samozřejmě jsou rýhovací, zalesňovací stroje, které se používají pro výsadbu, ale spíš dneska se upřednostňuje především, asi bych řekl, ta ruční výsadba před tou strojovou výsadbou, ale tyhle rýhovací stroje se taky používají už spoustu desítek let, tam skutečně možná k velkému vývoji nedošlo. Jak sklízíte šišky? Většinou ručně. Ručně? Stále se tam leze, nedají se sklepat? Nebo... Nedají. Někdo se možná teď směje, ale to je přeci profese sběrač šišek, ne? Je to profese, ale furt tady musíte používat ty stupačky Wolfgangovi, Bumwellovi, ale můžete používat i smyčky, ale stále tam prostě musí... Řekněte nám jenom ve stručnosti rozdíl Wolfgangovi a Bumwellovi? No. Tak ty Wolfgangovi, to jsou stupačky s hrotama, když se zasekáváte do toho stromu. A ty Bumwellovi, máte pásem obepnutý strom a na těch kruzích máte stojiny a posouváte tedy ty kruhy směrem ke kormě, když to řeknu polopaticky, a vlastně do toho stromu se nezasekáváte. Tak ty máte asi radši. No, tak... Jsou šetrnější. Jsou šetrnější, dá se říct, že jsou šetrnější, ale jsou zase pomalej se s nima stoupá do těch korun. Tak já děkuju za pozvání na vaši školu. Takže pátek, sobota, v kolik hodin, víte? V pátek o 4 hodin. A v sobotu patrně, v sobotu, od rána. Od rána. Já to mám tady v e-mailu, já jsem ho před chvílí zavřel, takže už bych to tady přečetl. Děkuji, že jste přišel z České zemědělské univerzity, docent Jiří Dvořák. Naslyšenou. Děkuji vám za pozvání, naschledanou.